Dámy a pánové, mé jméno je Cordus a toto není video pro PlanetSide 2. Co se stalo? Tak nějak jsem se stihl nachladit a teďka mám problémy dýchat a zároveň i mluvit. Takže, abyste mluvili, tak potřebujete dýchat. No, všechna videa se přesouvají až na pondělí. Budou dvě pro PlanetSide 2, a to vozidla a letadla. A třetí video, kde budu vyhlašovat soutěž o Warhammer 40 000. Pokud jste mi stále ještě neposlali vaše nejvyšší skóre, máte poslední den možnost. Pokud nevíte, o jakou soutěž se jedná, podívejte se o trošku do minulosti na tomto kanále. Je mi líto, nenadělám nic, tak se zatím mějte, snažte se také něco nechytnout, ani kulku na bojišti a uslyšíme se za dva dny.